Koukej. A tak kam? Tak mi dejte pojďte, tak jde to je taková přijde, dobře, celá, já jsem třeba... Přidat! Přidat musí. No neboj, přidej, neboj! Neboj, my tě do labe necháme spadnout. No půjde, pojď, pojď! No? No, dob. Dobrý. No, přidej, přidej, neboj! Přidej, neboj se! Byla ale jaká mimo. No ona vždycky zatočí a nepadá. A mě tu. Jo, rovně taky. Dobrý? Já to nemám. To nemáš, co děláš prdel. Opakovat. Je celá, je celá. Ale pak padla na štěstí, že na to. Padla do gum. No. Ale akorát jí došlo na závěr. Teda ty jsi pirátka. Já nejdem. Nic tě nebolí. Nic tě nebolí. Pojde. Teda máš trošku nevadí, nevadí. Dobrý, spadal do těch gub, tak je v pohodě.